Z odborného hlediska není genové inženýrství nic jiného než pokračování šlechtění a křížení. Konečně to prováděli už starověké civilizace, když hledali nejlepší odrůdy obilí nebo nejlepší druhy domácích zvířat. Při takovém šlechtění a křížení se přenáší stovky nebo i tisíce genů, zatímco při genovém inženýrství se přenáší 1, 2 či 10 genů pečlivě předem vybraných. A přesto máme obavy a podvědomý strach. Tento strach zneužívají ekoteroristé, kteří z docela jiných důvodů ničí výsledky vědeckého výzkumu. Jiní oponenti jsou však věcní. Těm musíme naslouchat a jejich námitky si ověřovat. Někteří například prohlašují toto. Co tím získáme, když teď budeme pěstovat geneticky modifikované organismy? Když budeme pěstovat geneticky modifikované plodiny v Evropě, v Severní Americe? Jaký bude přínos? V podstatě žádný. Vyšší výnosy v současné době nemají, lepší kvalitu zemědělské produkce nemají a přinášejí riziko pro biosféru. Bylo nám divné, proč tedy rok od roku zdvojnásobují plochy s geneticky modifikovanými plodinami farmáři v mnoha částech světa. Pro odpověď jsme se vypravili do rovinatého kraje amerického středozápadu, typického pro státy Illinois a Iowa. Ty jsou největšími producenty geneticky modifikované soji a kukuřice, takzvané BT kukuřice. Za prvé chcete do sila dostat co nejvíc metráků. Zeptejte se každého farmáře, ten chce mít nejtěžší prase, nejtěžší krávu, nejtěžší kuře a nejvíc kukuřice. Zjistili jsme, že BT kukuřice dává v průměru o 8 metráků více než obyčejná kukuřice. Pohybuje se to od 5 do 15 metráků. Před 3 lety jsme měli velký zisk. O 30 metráků na hektar z BT kukuřice víc proti obyčejné kukuřici. Každá odrůda byla lepší, některé dokonce o 40 metráků. BT kukuřice, kterou se zvýšenými výnosy pěstují američtí farmáři, v sobě nese navíc vložený gen. Díky jemu je jedovatá pro housenky tohoto zavíječe kukuřičného. Housenky na normální kukuřici s oblibou požírají dřeň stvolů, takže rostlina se zlomí a hyne. Napadená kukuřice se pozná už podle poškozených listů. Farmáři si však velice váží užitečného hmyzu, proto se, pokud to jde, vyhýbají používání chemikálií. Díky BT kukuřici jsme už 3 roky nepoužili žádný insekticid, dodává Jim Kinsella. Kdyby i tohle pole kukuřice bylo ošetřeno insekticidem, nemohli bychom natočit tuto krásu létajících světlušek. Od odpůrců je tu ovšem další varování. Dánskyní řepka produkuje insekticid už ve stádiu, kdy jsou ty rostlinky takhle malé a postupně si brouk na ten insekticid zvyká a vznikne vůči němu rezistence. Je to jako alkohol v malých dávkách neškodí v jakýmkoliv množství. Ty brouci to žerou, pomalu si na to zvykají a jsou rezistentní. Ve kvalitně připravené modifikované kukuřici by každá housenka měla uhynout, aniž dá potomstvo. Přesto však může vzniknout necitlivý mutant, z něhož se motýlek vylíhne. Zabránit mu, aby necitlivost šířil, má tato metoda. Pětina plochy se oseje běžnou kukuřicí. Na ní vylíhlí motýlci s normální citlivostí se skříží s oním vzácně vzniklým mutantem a potomstvo je opět normálně citlivé na jed BT kukuřice. BT kukuřice, to znamená kukuřice, která produkuje insekticid, tak může zabíjet i necílové formy hmyzu. Tento krásný motýl nese vznešené jméno Monarch. Ve Spojených státech je velice populární. Jeho housenka se živí listy pouze jediné plevelné rostliny, zvané klejchavatočník. Nebezpečí číhá na housenky Monarcha, pokud klejchy, které rostou v poli BT kukuřice,
nebo v jeho těsném sousedství, jsou hustě posypány pylem kvetoucí kukuřice. Profesor Rice z Ajovské univerzity nám vysvětlil, že toto nebezpečí je však zanedbatelné. Daleko větší riziko pro monarcha je, když klejchy hynou po zásahu herbicidy nebo pod koly zemědělské techniky či pod lištami sekaček. Přišli s tím, že jednoho motýla na základě toho například v EU jako odpověď bylo zastavení nebo zmrazení všech projednávaných žádostí o povolení této kukuřice. To je jenom jeden případ, kdy se až po čase ukáže, že rostlina, která je povolená k pěstování, může mít vedlejší účinky a takové, že to může vést až třeba k zákazu, jako například v Rakousku. Je štěstí, že stejný způsob uvažování se nepoužil v době Edisonově. Vedlejší účinky elektřiny by vedly k tomu, že bychom dodnes svítili takto. Biotechnologové neřeší ochranu motýlů zákazem geneticky modifikovaných rostlin. Přišli naopak s jejich zdokonalením. BT kukuřice bude tvořit jed proti škůdcům jen v zelených částech rostliny a ne v pilu. Tato situace je pouze dalším krokem při osvojování biotechnologií. Vede nás k tomu, abychom si uvědomili souvislosti, o kterých bychom měli vědět. Zdá se, že tam, kde hrozí zavíječ, nemáme dnes jinou ekonomicky schůdnou možnost, než buď pěstovat modifikovanou kukuřici, nebo použít chemický postřik. Ta prvá možná ohrožuje několik housenek, které se pasou na plevelu v době, kdy kukuřice kvete. Ta druhá zcela ověřeně působí takto. Tyto záběry byly pořízeny u nás, na Náchodsku. Je to následek nesprávného použití insekticidů. Chybné použití chemického postřiku proti hmyzu poškodí včely. Kolik housenek, slunéček a jiného užitečného hmyzu ale zahyne i při správném použití insekticidu, nikdo nezjišťuje. Kde jsou ti lidé, kteří protestují proti použití BT kukuřice, ohrožující dnes ve Spojených státech monarchy? Neslyšíme je, nestěžují si, nic neříkají.